Hezký den, vítejte na kanále Fairplay Cars a dnes vás tady zdravíme z podhůří Beskyd a zároveň si budeme povídat o Škodě Kodiaq. Není to tak dávno, co jsme dělali video s Kodiaqem, který měl na to přes 200 000 km a ukazovali jsme si na něm, jaké to auto mělo závady, jaké mělo svůj servisní plán a jak to auto vlastně po takových kilometrech vypadá. A dnes tady máme dosti podobného Kodiaqa. V podstatě ta specifikace je velice blízká, jenom to auto je mladší a má výrazně méně najeto. Zatímco onen předchozí Kodiaq se prodal ještě dříve, než jsme stihli natočit video, v tomto případě tohle klasické prodejní video, tedy tento Kodiaq je na prodej, má na je to necelých 67 000 km a vyroben byl v březnu roku 2019, do provozu v květnu. Co se týče dalších základních informací, tak pod kapotou je motor 2.0 TDI s výkonem 150 koní, tedy 110 kW, a je spojen se 7-stupňovou dvouspojkovou automatickou převodovkou DSG a nechybí ani pohon všech kol. Zároveň to auto, jak ho vidíte, je ve výbavě Style. Tento motor 2.0 TDI je v Kodiaqu volba rozumu. Osvědčený, spolehlivý, úsporný a zároveň poměrně dynamický. Takže de facto co jiného do tohohle auta zvolit? Dejte nám vědět, jestli byste třeba brali radši silnější variantu nebo benzínový motor. 7-stupňová dvouspojková převodovka DSG je v tomto případě u Kodiaqu vždycky s mokrými spojkami. Tedy ta výrazně odolnější než ta se suchými spojkami. Co se týče stavu tohoto vozu, tak tento Kodiaq je nebouraný, nelakovaný, pouze bylo měněno čelní sklo, my vám opět říkáme vše o tomto voze, tak jak to u nás znáte. A z hlediska servisního plánu pak byl samozřejmě dodržen celý servisní plán. To znamená, že auto má i vyměněn olej v Haldexu a nedávno byly měněny všechny 4 brzdové kotouče i s destičkama. Pokud byste chtěli vědět, jak si my kontrolujeme lak out, jestli to auto bylo nelakované, tak nám k tomu mimo jiné poslouží i lakoměr. A kdybyste chtěli stejný, jako máme my, tak jej najdete na našich stránkách fairplaycars.cz v sekci e-shop. Co se týče výbavy, tak na první pohled můžete vidět, že auto má diodová světla, tedy ledky, nechybí bílá příplatková barva Candy, 18-palcová kola, bezklíčový vstup, a vzadu je navíc i parkovací kamera. Nyní sedím v interiéru, který je velmi hezky zachovalý, nepoškozený a jak vidíte, automatická převodovka, automatická klimatizace, vyhřívaná sedadla jak vepředu, tak vzadu. Nechybí tady ani SmartLink, tedy propojení telefonu s tímto infotainmentem a vůz má také navigační systém. Další výbava, no je tady tempomat, je tady front assist, multifunkční kožený volant. No jednoduše je to výbava style s pár příplatky a myslím si, že to je velmi slušné. V zavazadlovém prostoru pak najdeme tento knoflík. Když ho zmáčknu, tak se mi elektricky vysune tažné zařízení. To je na 2,5 tuny. Protože tohle je 5-místná verze Kodiaqu, kdyby byla 7-místná, tak to tažné je pouze na 2 tuny. A samozřejmě k tomu nechybí ani přídavná značka k držáku třeba na kola, která je potřeba právě, když tady máte nějaké to příslušenství na kouli. V zavazadlovém prostoru dále najdete příplatkovou dojezdovou rezervu i se subwooferem systému Canton. V případě zájmu o tento vůz najdete veškeré informace v inzerátu, který je v popisku videa, takže tam je i kontakt na nás a můžete se nás na tohle vozidlo zeptat. Na závěr bych ještě rád připomenul, že moc rádi vykoupíme i váš vůz. Na stránce fairplaycars.cz je formulář, který když vyplníte, tak tam zadáte fotku a informace o svém autě. A pokud je to auto dle nějakých našich standardů, tedy v dobrém stavu, nebourané a nelakované, tak jej od vás rádi vykoupíme. Stejně tak se nám prostřednictvím formuláře klidně ozvěte i v případě, že nabízíte podobné vozidlo, jaká na našem kanále nabízíme i my, ale nedaří se vám jej v inzerci z nějakého důvodu prodat. Zkusíme se na to podívat a s inzercí vám případně poradíme. Pokud vám toto vozidlo z nějakého důvodu nevyhovuje, ale líbí se vám jeho stav, dejte odběr našeho kanálu, aby vám neuniklo takové, které právě vašim požadavkům vyhovovat bude.